Příběhy o démonech, kteří sají krev, má řada kultur rozsetých prakticky po celém světě. U nás představují upíry. Nemrtvé bytosti, které jsou téměř nesmrtelné. Odkud se ale tyto legendy vzaly a mohou mít nějaký skutečný základ? Příběhy o upírech jsou součástí legend už dlouhé věky. I v dnešní době se však často objevují ve filmech, seriálech nebo literatuře. Toto mytologické stvoření je zobrazováno v široké škále různých podob. V závislosti na regionu a interpretaci proti upíru může zabírat česnek, stříbro, sluneční světlo a různé další věci či metody. Za inspiraci mohl v tomto případě docela dobře sloužit druh listonosovitých netopírů, kteří se živí výhradně krví teplokrevných živočichů. Žijí ve střední a jižní Americe, kde se díky značnému rozšíření chovu dobytka zvětšil i počet jedinců upíra obecného, jak se také nazývá. Ke svému hostiteli však přilétají jen výjimečně. Většinou přistanou na zemi v jeho blízkosti a přiblíží se k němu po čtyřech. Napadají v noci dobytek, odpočívající na pastvinách. Pomocí speciálního tepločivného orgánu poblíž nozder najdou ideální místo pro kousnutí a svými ostrými zuby naruší kůži. Po napití je upír většinou velmi těžký, co se mu často brání v opětovném vzlétnutí do svého obydlí, tak musí dojít pěšky. Jde o čínskou upíří opici. Zprávy o výskytu několika druhů tohoto stvoření se opakovaně vyskytují v lidových vyprávěních. Neexistují však žádné vědecké důkazy o jeho existenci. Legendy o nich tvrdí, že nejvíce ze všeho jim chutná krev. Mají údajně malé uši a velmi dlouhý ocas. Vzhledem svého obličeje připomínají netopíry a tvarem i velikostí předních zubů pro změnu amazonskou dravou rybu piraňu. Proto je tamní obyvatelé pojmenovali piraňa z džungle. Jakmile zuby naruší kůži, jejich sliny zabraňují srážení krve díky glykoproteinu drakulínu, který mají i jejich upíří kolegové z Ameriky. A krev tak z rány volně vytéká. Jak upíři, tak záhadné opice krev nevysávají, jak se v legendách tvrdí, ale pouze ji při vytékání z rány olizují. Drakulín je velmi účinný. Ráno obětí dlouho krvácí, mnohdy i dlouho poté, co zvířeti upíři dokončili své hodování. Čínská upíří opice se údajně živí jak krví ptáků, tak i savců. Existují prý ojedinělé případy, kdy napadla i člověka, který pak o děsivém zážitku vyprávěl ostatním. Útočí především ve skupinách, kdy se její členové dorozumívají zvláštními zvukovými projevy. Ty jim umožňují koordinovat lov. Krev prý potřebují ke svému přežití alespoň jednou týdně. Jejich trávicí systém je tak zřejmě specializován na přijímání především tekuté stravy. Na rozdíl od jiných známých druhů opic si stavějí hnízda z bláta a větviček spojených slinami. Jejich vysací hnízda jsou často sdružena do velkých a složitých kolonií na stromech v džungli. Tyto informace působí velmi pravděpodobně i bez vědeckých důkazů. Je tedy čínská upíří opička pouhým mýtem nebo dosud nepopsaným výtvorem přírody?